Jmenuji se Thomas Frank, původem jsem z východní Německa a škodliviny z jejich hnědouhelných elektráren zabíjí 2 lidi denně. Takže pane Franke, právě jsem se dopustil trestného činu poškození cizí věci podle práva 228 odstavec 2. Emise celkově se zvyšují nebývalým tempem. Tak chci mluvit o tom, co bude z mých kluků za 10, za 20, za 30 let, jestli budou zase promárnění. Tak vlastně je čeká neuvěřitelně těžký život, protože samozřejmě všechno spěje k tomu, že nebudou žádné zásoby vody, potraviny, a vyústí to ve váleční konflikty, ve konflikty uvnitř státu. Já i další lidi budou pokračovat vlastně v kampani nekolaborace s českou vládou, dokud neučiní vážné kroky směrem k mitigaci klimatické krize.